Tak teď to zase, vtíš. Má smysl, jako tohleto. Když jsme tu soutěž začali, tak jízda z ručnosti bude jako první. Ale. Takže, třetí místo. Tak to je luxusní, ty vole. Ale počkej, jako tam si jdou s tou. Jo, to je to, co natáčí ty videjka. Tak se hodilo pro mě, to takže třetí místo, Mickey 90. Jo! Já jsem fakt nic zdal. Mickey, co bude navigátorem? Druhý místo. Tento prohrál o 2 cm, doktor Cvak. Jo, počkejte, počkejte, ne, do prdele. Viděl něco víc než my? No, a to... Taky gratulace. Ukaž holuba, holuba, holuba. Hej, to si co moje malo děti. No, první místo měl Jesse. Takže si je vypoďte, dělejte jim tu čest, jim zatleskáte. Tak, dobrý, stočila vaše kouta. Aspoň jeden, to by stačí. Takže, další soutěž je Čumízda. A třetí místo vyhrál Honzík 007. Druhý místo v Čumízdě také rodina Zolovic. Třetí místo se rozstřelilo tou slepou jízdou, jo? Měli stejně obrázky. No a první místo, tam to bylo o 4 obrázky víc, tak má Karkulka. Jo! Ty vole! Gratulace. Takže potlesk. Tak, vědomostný test. Borísek bohužel ještě nevíme. Víme. Hele, Borísek by vás k podivu neohrozil, protože by to bylo čtvrtý až pátý místo na rozstřel. To jde. Nebo už nejsem nejmladší, vole. Vědomostný test, třetí místo. Glitter mám. Jo, za co? Hezky! Se ptá za co? Děkuji ti. Ten věděl všechno. Tak jenom máš advokatu, ty vole, doma. To se divím, že nemám první místo. Tak, druhý místo, Jerry. Jo! Jsi posel, troška juta, vole, na první místo, tak tam to bylo tak nějak jasný. Takže MTVčko, polož foťák a pojď. Pěkná! A on se směje, ale to se to rozpadne, ten stůl. Já radši ustoupím. Je to mačka. Ale to mačka, ale hodí to. Pojďte nám. On to nevíme, jak to chci, ty vole. Už to vyfoutí. Automatický. Zvláštní to bylo. Dobrý. Čau. To zvláštní. Tak a teďkon. Jak už to jako malou cenu útěchy. Za to, že tady byl jediný, tak malý Peťa Zolovic za dětský. Tak. Dobrý. Celkový umístění. Musíš si to vychutnat, jest. Celkový umístění začneme odpadáním, abyste věděli, napnuli jsme vás trošku. Takže poslední místo s nejmenším celkovým počtem bodů. Ghost Rider. Michal s Klien. Nejmenší auto. Ghost Rider tady strajklo. Hnedka za ním je
člověk, který už odjel, Jesse. 11. Jury, 10. MTVčko, 8. až 9. protože tam je to nerozhodně, tak Zidy a Karkulka. 7. místo Dráček. 6. místo Petr Zoll. 5. Glitterman. 4. Cvak, takže jak to dopadlo, kdo a kdo ne. Takže 3. místo Jerry. Rozdílem 2 cm. Ty mi máli GPO. To jsou ty 20 ďáky, chlapé. Říkám doleva, doleva, doprava. Druhý místo, druhý místo Miky. To tam děláš? Gratulace, chlapé. No právě. Takže tím pádem je to jasný. Říkám, pojď si pro první celkový. Velká gratulace, chlapé. Nějaký nový udíl asi, ne? STS, kdyby se to... Takže velký potlesk. No, jste zamíchali se to zase parádně. Tak to napil šampáněm a jdeme. Jinak slepý jízdy nejsou hodnocený jakože cenama nebo to, ale vzhledem k tomu, že jelo jenom 6 lidí, tak, Dráček byl poslední s časem 2.28. 2.28. Pátej byl Miky s časem 1.23. Není možný! Čtvrtej Glitterman 1.16. Třetí Jerry 1.13. Zase. Druhej Honzík 1.04. První byl zvolený. No a Petr s 58 vteřinama, tak ten má... Aaaa! Nelepší navigátor!